Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlučhořovi. Aneb byli jsme a budem. Autoři? Oldřich Kaiser. A Jiří Lábus. Hraj. Božena Tlučhořová. Jiří Lábus. Páťa Tlučhoř. Oldřich Kaiser. Růžena a Patrek. Oldřich Kaiser. Mirko Hill a Dominik. Jiří Lábus. V dalších rolích? Oldřich Kaiser. A Jiří Lábus. Český rozhlas Dvojka. No, dobrý teda, no, tak kam já tu teď budu dávat? O, to nic, no, obuchuji taky, co najdu. No, hele, no to je, panečku, dvoulitrovka, no prázdná, no, konzerva tady, jako tady toho je teda, opravdu. No, ale nikde žádno, teď, lišky se dobře hledají, lišky jsou výborný. Ono to svítí, taková liška, když člověk na ní narazí, pak jste udělá tu smaženici a ono je to věčný, to je věčný koloběh. Ono je to pak stejný, protože ono se to nevstřebá, nestráví a člověk to může použít několikrát, to jsme taky dělali. To bylo úžasný, panečku, lišky jsou nejvděčnější houby. Co je? Co se děje? Co na mě takhle děláš? No, to neznamená, že jsi škanec, že tady na mě můžeš dělat. To mě vůbec nezajímá, jsem tady na houbách a já nejsem tady. Dřív jsem střídal kance, no vidíš. Ergo, tohle, ty máš teda kly, to jsou klektáky teda, to ti řeknu. Ty máš, ale máš trochu předkus jako já bych řekl, víš? No, vidíš, kanči, jak ti to jde, pak už vypadni. No, panečku, oni mají svoje cestičky. Pak, jak člověk dá najevo, že se bojí kance, tak je ztracený. Taky odlít, panečku, kde pak, vím, to je jasný, to je úplně se vším. Jak mu člověk musí stát na místě, jako na nějaký zvíře potká, kde pak, to se mi, jo, to víš, jo, taky jsem, to byl taky jeden, ježiš, kam on, no jo, ten, ano, jo, ten furt utíkal, a nakonec stejně nikam nedutíkal a stejně ho tam někde sežrali, no prosím, no člověk, no a to je jedno, jestli člověk utíká nebo stojí na místě, stejně je pak sežranej, no jo, tak teďko, no jo. No jo, teďko. Maminko, proč žandrůvky nejsou? Helbo, já jsem se lék. Prosím, promiňte. Já jsem se lék. Maminko, tady nejsou barůvky. Ale borůvky to ještě loni byly, já nevím, co se tady stalo, ale no už jsou, vidíš tady, no oni to už to celou vyzbírali lidi, vidíš, Helenko. Mami, a co budeme, já se těšila na knedlíčky, no tak budeš mít párek, tak pojď. A teda jenom, když, ano. Já bych vás jenom přešel, jo? Jo, prosím, no prosím. Koukám, že si tady děláte. My jsme byli nejsou jo. Borůvky už, borůvky byly a už to tady otrhali. Jak se říká tu, jo. Ale tady je příjemný mech, tady se, že si tady děláte tu, cistu, že jo? A vy cistu. Byli jste zdejší. Tu odpolední. Ženy, vy jste zdejší. Ženy, jste zdejší. Depak, já jsem nejsem zdejší, ale lesy znám. Znelesy znám. Jaký les, tak to já jsem cítím jak v lese. Mami, po, ten pán je divnej. No, promiňte, dítě řekne, co nechce, víte ani kolikrát. No jo, děti, že jo. No jo, děti. K naschranou. No. Tady moc zub nerostále, to jsou spíš borůvky a takový. Neříkejte. Jo? No jo, tak na borůvky zas... Počkej, nemám počkej na mě. Na borůvky, no tak počkej aspoň borůvky, ale... Bůh ví, kde teďkon borůvky tady jsou teda, no ale... Když to... No jo, ale zase nemám košík. No, Mirko vůbec, Bůh ví, kde je. No. Tak jsme teďkon u kterého stromu jsme si řekli, že se sejdeme. No tam jak bylo to... Tam jak byl ten kravský hovanec. Tam jedině, no ale... Ergot. Karle, jestli se to Miloš doví, to bude strašný. Karle, to bude strašný. To ví, že ne. To ví, že se to nedoví. Tam někdo kouká. Tam, bude zvláštní. Já nevím. Jděte po svej. Já nekoukám vůbec. Já tím... Uchylo, jdi si po svej, Uchylo. Já nejsem žádný uchyl, jo. Jdi si po svej, Uchylo. Já se tím směrem vůbec nekoukám, já se dívám úplně jinam. Úplně jinam se dívám, víte? Já jsem tady na houbách, já... No, proč bych se fotil? Ergo, cokle, to jsou... To mě vůbec nezajímá, já si tady jdu... Jsi to vypatil, to se doví, to bude
chápu, že ten les se změnil. Jo, dřív to byly lesy, panečku. Obla hustota, tu nic, nepak člověk tady opravdu nic nenajde, ještě si bylo myslet, jestli nějaký úchyl nebo co. Ale bylo skoro, ale fešná byla teda, teda mám kliku, že jsem na ně narazil, no tak, no já se tam dívat radši nebudu, nebo půjdu radši, no. Jo, jenomže teď mám borůvky, pár borůvek, že jo, teď ale kde je Mirko, že jo, teď ten má košík, kam já to dám. Haló! Haló! Mirko! Tady Hýl, kde jste? No jsem tady, našel jsem pár borůvek. Haló, kde jste? Ty máš ten košík a kde je Patrik? Já nevím, kde jste, jenom vás trošku slyším a nevím. Tady jsem. Já taky jsem tady. No, tady jsem na té pasece. Já jsem taky v lese. No já taky jsem v lese, no ale kde ty jsi v lese? No já jsem v lese. V lese. No to vím, když jsme šli do lesa. Ale no to taky vím, že jsme v Jencích Brdech, ale ty máš košík. Cože? No tak já jsem, hoď ty houby. No jo, ale já nevím kam. Já houby nemám, mám tady pár borůvek a pak já jsem... Já mám bedlu. Jo. Ale kde jsi? Kde je Patrik? No ještě jsem... No. Zkusím ho najít. Patriku! Pár borůvek a no, to je opravdu výsledek, no, a ještě bez košíku. Patriku! Patriku! Co já? No, kde jsteš? No, tam u cesty. Já jsem nikam nešel. U cesty, jak jsme byli? Jo, jak jste se rozešli. Aha, jo, uvidíš, kdyby jsi šel se mnou, to bys něco viděl. Takhle jsi viděl prst u cesty, no tak. No ale kterým směrem? Tady. Určí mi azimut. Azimut. Azimut, sever, východ. Třetí šířka. Desátý stupeň. No, desátý stupeň, jak ono to bylo, už si nespomínám. Severovýchod, desátý stupeň. No, dobře. A západním směrem, to, tam, kde je mech na stromech, nebo kde? Ne, tady žádný mech není. No, tak zase vím prd. Mám hřiba! No, co mi je do toho? Haló, slyšíte mě, mám hřiba! Říkám, co mi je do toho? Že už je hotovo? Ne, je taky. Mám hřiba! Dones mi košík! Kde jsi? No tady! Tady, já jsem taky tady! No to vím, že jsi taky tady v lese, ale já tady mám košík a mám tady borůvky a... Margot, co tady? Margot, ona tady nechala snad ty kalhotky? No to snad ne. No jo. Pojď, to tě bude zajímat! Cože? Cože bude zajímat? Že tě to bude zajímat, co jsem našel. Jaký kašel? Našel. Bože, to je debil. Kašel? Ty básnici taky z tý Paříže, taky to je opravdu z domlova. To je... Jak mu to říct? Les z Paříže. Děláš, ty jsi snad šišku? Co bříšku? Co bříšku? Co ti je? Ty kašleš! Jo, já už kašlu na všechno, já už nikam nejdu, já si tady sednu. Teď jsem za to v hraveniště! No, tady sedím a nikam už nejdu. Taky vedro, taky to je takový... Řek, blbej nápad, tak... No, blbej nápad, kdybych něco našel, no ale... No nakonec ten Patrik měl pravdu. Prosím vás, pardon. Co pak? Nebyla tady taková ženská s chlapem? Já jsem tady neviděl jste takovou ženskou taková s chlapem, jak se tady nějak nemuchlovali? Ne. Neviděl jste nic tady? Ne. Já ty svině teda, já ji ukážu, až ji potkám, já to svině. Jo, ale předtím tady byla jedna, tak...
Cože? Že tady proběhla jedna, jsme spolu. S tím kancem, to je hrozný. No, byl tady takovýhle klekták. Kde, prosím vás? No, takovýhle kleptáky měl, že koukal na mě, funěl. No, on má předku, jste... No, počkej, to byl? No, koukal na mě, když vám říkám, že jo, najednou z toho chroští vylez a dělal... No, to on dělá, on má občas takhle hleny. Já mu říkám, hele, já se těvat nebudu, já budu stát a mě to nezajímá, jestli tě máš klechtáky a chceš mě nabrat. Jak reagovala moje stará? Na to nebo... Byli v sobě, prosím vás. Nevím, kdo byl za ním, to nevím, že jo? No, počkejte, tak to musel chcete vidět. Ale... Moji paní, ne, tak... Je to byla vaše jsou kalhotky. Paní. To jsem měl loni k Vánocům. To jsou její kalhotky. No, jo, to no, tady... Já ji zabiju. Jo, halo. Ještě tady jsou ty... Ježišmarja, to se nemělo opouštět to stanoviště, to pak je hrozné, takhle se... Halo, tak jste tam někdo? Kde jste? Já už mám strašnou žízeň, já už je smráka a já vidím o 50% hůř než normální lidé, jsem starý muž, pro boha, to je hrozné. Tak co já budu dělat, bože můj, tady nějaký, ale tady je nějaký... Co to je, jaký dům tady, jaký dům u lesa kousek, ale to u lesa, že bych zaťukal, snad se aspoň, já se potřebuji tak napít. Já mám pocit, už jsou ty horka, to je hrozný, ty já můžu taky vomdlit tady nakonec. To se mnou flákne kvůli pitový bedle nebo dvou hubám, to je opravdu, no, takže. Halo, je tam někdo? Nic. A otevřený okno, jeleme se, že by to nezvládnu. No, ale počkej, ono to je nízko, no to by možná šlo. To by možná... Ježišmarja, jestli tam někdo bude to bude trapas. Já tam opatrně jednu nohu, tak, druhou. Tak, počkej. Košík, zpátky, já se zblásím, já tam nechal košík, já jsem pitomý už taky, zase zpátky. Tak, no. Opla, to je mě kočina. Tak, košíček máme. A op! A op. Jo, kde to jsem? To byl další díl nekonečného seriálu Tlučhořovi. Kdy bude další? Zase příště. Aha. Ta dvojice? Jo. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlučhořovi. Anet byli jsme a budem. Autoři? Oldřich Kajzer. A Jiří Lábus. Hrají. Božena Tlučhořová. Jiří Lábus. Páťa Tlučhoř. Oldřich Kajzer. Ružena. A Patrek. Oldřich Kajzer. Mirko Hýl a Dominik. Jiří Lábus. V dalších rolích? Oldřich Kajzer. A Jiří Lábus. Český rozhlas Dvojka. Giacomo. Tuki tuki. Tuki tuki tuki. Ježiš, to jsou fóry. No ťukám, ne? No já vědět. A co je jako? No nic, koukám na vás. No už takovou dobrou hodinku na vás koukám, tady sedíte sama. No sedím sama, no. A co má být? No ne, tak co řekám. Co je s váma? No co by se mnou bylo? Nic prostě, sedím, no a co? No, ale sedíte sama. Protože chci.
sedět sama, no. Ty, no, tady kočka. No, ty jedinej mazlíček, který tady chodí. No, ale kočka, no jo, to je dobrá kočka, to je vaše? Není, to je tady asi místní, nevím, prostě já tady sedím, prostě tak. A prosím vás, a neobtěžujte vůbec, jo? A tady sleduju Racky. Racky? Kdyby tady byly Racky? Tady, Racky? No nevím, co to je prostě, ale sleduju tady tak. No, aha. Takže jste na pozorovačce, na šmírace, co? Ne? Ale ne, vy tomu nerozumíte. Prosím vás, dejte mi pokoj. No dobře. No a můžu si sednout? Já vám říkám, že chci být sama. No dobře. Ale když budete sama, tak budete sama, bude vám smutno. A vy jste pěkná holka. Takže můžu? Helejte, víte co? Mně je to jedno, dělejte si, co chcete. No tak dobře, když se můžete dělat, co chci, tak si sednu. No tak si... No tak sedím. No, to je co? To jsem drzí, co? Bez komentáře. No, to vždycky říkají. Bez komentáře, ano. Už tomu nemají co říct. No, taky nemáte k tomu co říct, když takhle u vás sedím. No, proč jste taková? Také smutná? No, to je pěkné oči. Cože mám? No, pěkné očiska. Jo? No. No, podívejte se na mě. Ale nechte toho. No, podívejte se na mě. A kde? No tady všude. Všude máte pěkné oči. Kurňa, takové oči jsem ještě neviděl. Fakt? No neviděl. V tom ještě nikdo neřekl. Opravdu. No takové očiska. Kde se to vzalo? Jste odsud? No, tak ne odsud, jako... Jak odsud, jako z parku? No ne, myslím jako tady z města? No jako jsem tady, no. No kurňa teda. Takový svět jsem projel. Takový svět jsme protáhli. Táhli, když nás táhlo, tak jsme vždycky řekli, táhli ty. Ale takové očiska jsem ještě neviděl. A si děláte srandu? No nedělám. Co bych si dělal srandu? Do smrti své matky. Jo? No. Kde? No tady, všude. Tady máte píhu. Co tam mám? No to vím, že tam mám Co? Píhu. Ano, já vím, takhle. Helejte, nechte toho, obtěžujete. No, dobře. Mlčím. Je čas to vytáhnout. Co? No, vytáhnu, bude lepší nálada. Helejte, vy prostě jako, já jsem vám řekla prostě, abyste odsaď, ale okamžitě odejďte. Popravdu. Nebo zavolám, pomáháme chránit. A ne, co takto? Snad kejtru, ne? Jo, co? No, kytara, to je lepší náladu, počkejte. No, tady fut. Jo, tak co, já myslím, a co to je? Futrál. Jak? Futrál, počkej, něco ti ukážu. Jo, kytara, ježišmarja, no a co jako? No, taková kytara dokáže zázrak. Pojď. Mně už je to jedno. No, zahraju ti. A tvoji jsem a proč jsi taková? Jaká? No jsi smutná. A ne, no nic, prostě... Něco se mi prostě nepodařilo a... Tak na to pořád myslím a... No jsem smutná. Jak to víte? No, protože to vidím. Já vím, že to je na mě vidět. No, a proč jsi taková smutná? Teď to tě vůbec nesluší. Tobě sluší úsměv. Zkus se usmát. Nesmět se usmát. Nechte to. Nezkus se usmát. No vidíš. No, že to je takové kukadla, takové krásné úsměv. No to do Boha. No to jsem ještě neviděl. A vy jste kdo, jako, kde jste se tady vzal? No tady procházím, já tady jdu, tady mám kejtru. No, tak tady procházím a tak žiju volně.
Jak volně? No prostě volně, tak chodím a hraju si. Ježiš, vy taky tyhle, to vám teda závidím, že tam chodíte volně. To já furt musím makat. No nemusíš makat, co by se makala? No. Ale ne, jako taky si... No prostě připadám, že prostě plním furt jenom nějaký příkazy. Na příkazy? No na to si vykašli. Na příkazy, kdo ti co má se přikazovat? Já si taky myslím, ale já prostě musím, no. No kde jsi? Ty jsi vojanda nebo co? Jsi na vojně? No skoro jsem jako na vojně, no. No co? Takže jsi na vojně? No nejsem jako, ale připadám si jako na vojně, protože... No jaké příkazy slyšíš? No příkazy třeba, a nevím, třeba otoč se, že jo, nebo dělej rychle, nebo teď ještě ne, ještě počkej. Takovýhle příkazy? No takovýhle prostě příkazy, no. Kurně. Vy jste... Co? Co bys řekl, že jsem? Nebyl byl to asi Ital, ne? No, jak jste poznal? Protože máte italský, to jsou italský brýle, že jo? Bocaccio. No to jsou italské brýle, právě italské brýle, Bocaccio. No správně, Ital. Ježiš, Itálie. Vážně jo, a já jsem si říkal, že jste takový jako... No, Ital. Chceš zahrát italskou, pravou italskou? Ježiš, no, ty byla ráda. Zahrajte mi něco takového, abych si nějak... No, by si byla šťastná, ti zahraj. Joj, mama, bokaresa. Joj, mama, bokaresa. Ečo ona tečo ví. Joj, mama, bokaresa. To byla krásná, italská, jo. Typicky italská. No jo, taky divný, protože... A to tam jako... Vy jste teď přijel a tam žijete jako... Tam žiju všude. Všude žiju. Všude je Itálie. A je takhle... A jsou tam taky Benátky, že jo? Jsem se dočetla, že to tam je... strašně krásný. Je to tam krásný, v Benátkách je to nádherné. Benátky jsou... Tam je všetko v Benátkách a nic. No. Jak nic? No všetko a nic. No je tam voda. No tam je vody. A teď tam, co tam bylo vody, tu byly. To bylo lázně. Panečku, jak jsme se tam čvachtali, jo, tu, zadarmo všecko. Bylo to, jak jsme se tam vykoupali všecky, jo. Jo, a moře? No moře, všetko to byly vlny. To byly taky, ale bylo nádherné. To bylo krásné, tak jsme se tam čvachtali. Je, tam bych se fakt chtěla někdy podívat. No není problém. To není problém se podívat do Benátek. No ale já. No není. Já. Protože člověk na to musí, musí mít. No to musíš. No na to mít nemusíš. Já nic nemám a jsem v Benátkách, no vidíš. No jo, no protože když tam žijete a Itálie, třeba je vždycky třeba ten, ještě, no ten, víš, jak to je, ta Řím třeba. No, Řím, no. To myslíš jako co, jako? No ne, jako Řím, jako Roma. Co je? No Roma. No Řím. No tak vidíš. No tak co? No a co? No, co jste se tak, jako, vy jste zbělal. No co jsem, nezbělal jsem, co bych zbělal? No tak neříkej, tak řekni Řím a neříkej Roma. Ne, tak jsem to nemyslela, ale prostě píše se vždycky jako Roma. No dobře, Roma, ale jme to Řím. No to se, no. A taky jsem četla, že tam jsou staré památky a že tam je strašně jako... No jsou tam staré památky, tam jsou, určitě jsou. Sám zjistí, že tam je starý památek, už je to spadlo, všechno bylo rozbořeno. To s ním už nejde nic dělat, jako všichni říkají, už dělejte si něco, tohle, jo, toto, tak no, co můžeš dělat, no? No, to je jasný, to už je, že jo, starobylý všechno, ale musí to mít asi atmosféru, ne? No má to atmosféru, no to si, to víš, jo, to je tam atmosféru, tak to je, když jsme vždycky táhli,
Když z nás táhlo, tak říkně táhně ty. A my jsme táhli takhle od, tu táhneme krajem a tak, a co nás napadne a tak. To. A to všechno vytáhli? Vytáhli všechno. No víš, jo. Jo, no. No. Chceš ještě zahrát? Trochu. Hej, Káču, bahej, A vy jste se tam narodil? Kde? No, v Itálii. V Itálii? No. No, já jsem se všude narodil. No, tak my jsme tak jako... Všude, no tak... A když potom babka s dětkem byli v Letech, tak... Pošli, no. No jo, tak to je přirozený, že jo, když... Já už taky nemám babičku ani dědečka. No, nemáš už taky? No, taky nemám, no. No, protože byli v Letech, že jo, tak... No, tak... No jo, dobře. No, že oni zase tak starý nebyli. No, a kolik jim bylo? No, byli mladí. Byli mladí. No dobře, ale tak... Tak prostě byli mladí, ale nebyli v Letech. No, byli v Letech. To nerozumím. No, už tam stojí prase čárna. Nějaká... To? Měli prasata? Měli všecko. Měli. No, a v Letech? No. O nic, to jsou takový... Tomu... Asi bychom si měli víc... Asi porozumět, protože vy mluvíte... Máte italský, že ho nářečí? Si. Že jo? No si. Říkám si. No, a už máte úsměv. Ne. Jo. Ne. Jo. No, a jste šťastná. Joj, mama, joj, mama, Bukaresa. Vy jste Ital? No. Jak se jmenujete? No, říkaj mi Giacomo. To byl další díl nekonečného seriálu Tlučhořovi. Kdy bude další? Zase příště. Aha. Na dvojce? Jo. Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlučhořovi, aneb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrek, Oldřich Kaiser, Mirko Hýl a Dominik, Jiří Lábus. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Český rozhlas Dvojka. My vám teda opravdu moc děkujeme. Vy jste nám opravdu vytrhli ten z paty. Jak se říká, není nad dobrý sousedský vztah vytačko. No, já říkám dobře. Výborně, Boženko. A jak kdyby ten nábytek sem pasoval, že jo? No, to je neuvěřitelné. Je skutečně neuvěřitelné. To je jako kdyby nějaký bytový architekt tady pracoval tak 14 dní předem a řekl, tak ta skříň bude tady. Jo. Tady ten bude ten otomano. No úplně to je dokonale. To je jako kdyby tu řádil Corbusier. To je něco neuvěřitelného tohle. To skutečně neuvěřitelné. My vám strašně moc děkujeme, opravdu. Ale není zač, lidé si musí pomáhat. Že jo, Zdendo? Ano. Nemusí spolupracovat, co říkám já. Můžeš taky nějaký jiný názor? Ne, ty jsi jedinečná žena. Ne, opravdu, nám jsme ten nábytek nepotřebovali, pochopte, že my to v Vsetínsku tu chalupu prodáváme na Vsetínsku. U nás to ztratilo smysl, tak jsme říkali, co s tím? Má to hnít? U nás nebo tady, ne? No, jistě. To jste udělali opravdu moc dobře, no, ale jak se říká, víte, to se vám všecko vrátí, se vám všecko, já taky, co jsem udělal dobroty lidem, všem se to vrátilo, to víte, všem se nám to vrátilo, vítačko, kolikrát takhle. No jo, to vám nevrátíme my, tak to vám někdo vrátí určitě. Jistě, ano.
Já bych vám časem věnoval, já teďka píšu takovou malou odičku a já, že dopíšu, tak vám ji celou věnuju této dobré pražské žižkovské rodině. Bude to v záhlaví i s motem. No jo, to je náš básník. To si asi nic nekoupím, ale i tak je to hezké od vás, pane Hůl. Hýl! To je přece básník, Mirko, hýl, na to je citlivý. Vítaj, Mirečku, že jste citlivý na tohleto. Tak no, no, býval ještě... jsem, býval jsem, už jsem otupělý. Tak ještě, naposledy. Tak, dobrou moravskou slivovici. To z Denda ještě pálil, vidíš, že jsi byl, tu už máme asi kolik z Dendo, kolik to je, co to máme? No dobrý, 10 let. 10 let to máme, tak jsme říkali, tak to přineseme. My se vlastně tak moc neznáme, že jo, ještě tak vždycky, no tak jo. Jako dobrý den na shledanou. No jo. A to je celé. Já vás vždycky takhle ráno vidím, že jo, ale... Já večer. No jo. Kde by se měli, víte, stýkat víc. Ono nakonec dřív taky to lidé víc tak žili spolu. Ten dům se znal. Když si vzpomenete na ty romány toho Karla Poláčka, to víte, ten dům to bylo jedno soustátí malé. Ten barák žil, rozumíte? A dneska, že co, všecko ty vstají takové ucizené, ale doplnej. Tak na zdravíčko. Já nejsem tak zvyklá, to víte, jo, ta síla, ono to opravdu protáhne, jo, to protáhne. To má až v rudním koši, ten to jde zpátky, jo, ten kolotoč, jo, ten kolotoč. Ticho, moment. Co je? Co to je, to pro boha, co to je? To je v ty skříni. Jo, to asi bude červotoč, že jo, Zdendo? No máte tu dalšího strávníka, nedá se nic dělat, ale nakonec, jak se říká, darovanému koni na zuby nekoukej, co? No ne, to my no, se nedíváme, to nám nevadí. To To my se na to za chvíličku zvykneme, to bude jak tik-tak, jak hodiny, vytačko, že no. To bude jak hodiny. No, jistě, že jo, tak. Tak ještě jednou moc děkujeme a... Tak. No, tak se zvedej, Zdendo, zvedej se. On vždycky si někam sedne a pak sedí jako buchta, třeba 3 dny. No to jsme byli u Velvaru, to jsou sousedí, oni jsou kousek tam od Vyškova, ale jo. To si ještě pozlechněte. My jsme tam přijeli a říkáme jenom opravdu jenom na odpoledne, jsou to vzdálení bratranci, vy Zdendo, ano. No a teď si představte, že my tam přijedeme a teď, no, Zdenda se posadí a teď by hromy padaly, on vám tam sedí v tom koutě, no já nevím, já jsem říkal, Zdendo, tak už se zvedat musíme jet a on vám sedí jako buchta. Vícný buch tomu je, tak už pojďte, jdeme. Je, jsem byl v sklenici, no. Je, jak se říká, budou křtěný, pane Tlučor, že by byli křtěný u vás, to bychom se zvlášť divili. No, snad, ne, nestrašte, je, ještě to tak. Tak dej mi, mamko, dej mi. Tak vám moc děkujeme. Ještě jednou moc děkujeme, opravdu jste nám hrozně, jak se říká, vytrhli trn z paty. Opravdu to. Skutečně, za svaz básníku, ave, ave, moc děkujeme, opravdu, nashledanou. Jak, a ven? Ale ne, to je takže zase, a kdybyste něco ještě potřebovali, zase se rozvíjete, nakonec jsme lidé, že jo? Na jednom patře. Ano. Tak nashledanou, děkujeme. Nashledanou. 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 Jo, po vás je nazhledanou, že jo? Nazhledanou. No konečně teda to se nedalo pít. Co to na to, no ještě tohle, ta slivovice to smrdí, jak přím tě to má ten jazyk. Denitry Hill, nebo co tam je v tom nějaký svinstvo. Podívej se na ten nábytek, víte, to starý. Tačko, buď rád, že aspoň máš tohle, chceš si na zemi porád, nebo co? Já jsem ráda, že je tohleto. Časem si něco pořídím, ty jsme úplně bez peněz, ty jsme úplně co grunt jsme úplně teďka. No, ale už dlouho nebudeme cugrunt. Už za chviličku budeme hamty-hamty, no, jako tamty-tamty. Už za chviličku to bude, viď, Páťo? Pšt. Už se smrklo. Hodina, počkejte, kam jdete, chlapi? Kam jdete? No, boženo. Do terénu. Vrážíme do terénu. Nech nás, to je mužská záležitost. No, to zas dopadne, přijete. Nachmelený ve 3 ráno, ne? Nebo co, mužská záležitost, to bych ráda viděla teda. Já jdu s váma. Ne, vyloučeno. Ne, boženko, neopravdu, je to totiž, můžu říct, to je mezi námi krajně nebezpečné. Taká šmelina? Ne, šmelina v žádném případě ne. Ale, no je to takové. Není. Je to pro chlapy. Jo, je to. Taková chlapská práce to je. Tak. Takže úderem půlnoci tu možná, boženko, budem. Dobré jitro. Boženo? Tačko, drž se. Jdeme, Mirko, pojď. Jdeme. Skoličku. Já se jako tak tam nějak dostanu. Já zkusím, tu mříš. No, fakt to nejde tohle. Nepočkej, tak. Ne, to přece nebudu.
No dobře, nám otvírá, to by byly blázni. Zkus prolíst. Moment, já fakt to nepůjde, podívej se na můj pupek. Počkej, já se pokusím, jestli to... Zkus to, no. Já ti tam takhle... Sotva ruka, sotva ruka. To je jenom zápěstí, bohužel. Musíš udělat stoličku oba, jo. Udělat stoličku. Počkej, ta teď je dost vysoká teda. Hele, běž si od velkou, běž se baví do vinárny housliček. Běž si housličky a vrávnej pokoj. Dělej. Pojď už, já dělám stoličku. Tak, počkej, já musím. Takhle. No. No, počkej. No, no, ještě mi trošku stoličku. No. Tak. Jseš tam nahoře? Už jsem. Dobrý, tak teď mi podej ruce. Tak, a teď zase já. Jo, někdo jde. Haló, prosím vás pěkně, jsou to Olšanské hřbitovy? Ty jsou tam o kousek dál, my, to je soukromý pozemek. To je v nájmu. Aha, děkuji. Prosím. To je takový chlobos. Noči se ptá bába na hřbitov. A teď skončíme, pojď. Pojď. Ty první? Počkej, já mám zábrat, pozor, já jsem jak na Titaniku. Mirko, ještě se pojď domů. Ber jenom čerstvý kytky. To víš, že jo, ve vinárnách bychom nějaký jiný kytky neprodali, to je nesmysl přece, no, jenom čerstvé hezké květiny. Když to budou růže, no, nebo ty lilie teď frčej, víš, to no, jsou takový ty bílý s tím. To je smuteční, to ne, něco veselýho, no, vínečku, čardášku, jenom, že tady budeš mít sami takovýhle kytky. No a musím vybrat, víš. Já prdlaj s lidím, ale. Tak počkej. Baterku máš? No mám přeci, může se na všecko myslet. Mám baterku a hraby v ruce. Mám nůž. Skočíme společně, pojď. Kde jsi? Mirko, jde, on spadl do hrobu. No Mirko, no to snad není, já nic nevidím. Halo? Halo, je to Mirko? Já? Co tady děláte? Já jdu takhle po Vinohradský třídě a najednou koukám a jsem tady. Jak po Vinohradský třídě? No, po Vinohradský jsem šel a zabloudil jsem. Zabloudil? Vy jste šel po Vinohradský třídě a zabloudil jste a dostal jste se až sem? Na Olšanské hřbitovy? No jo, jsem se dostal až sem. Já na vás nevidím, pojďte na světlo. Takhle vypadá ten, který zabloudí na Vinohradské třídě a dostane se až sem. Živý. Noc. No jo. Teda, vy taky teda vypadáte zarostlej. Já jsem hrobař. Co tu máte v ruce? Není to pistole? Ne. Ne, ne. Kladivo. Nástroj. Jo, kladivo. Aha. No já jsem musel projít zdí, jinak si to neumím vysvětlit. Vy jste muž, který prochází zdí. No jo, to jsem já. Těší mě, Kube. A Páťa. Muž, který prochází zdí. Na to se musím napít. To vidím poprvé. Slyšel jsem o tom, je četl. Ale dneska se dějí různé věci. Někdy má člověk pocit, že mu rozum natolik věcí ani nestačí, víte. Chtěl by to otevřít další komoru, ale na to chce vůli a čas. Dejte si taky, pojďte. Děkuji. Tak. A co vy tady děláte? Já se tady starám o tuhle zahradu. Zahradu, prosím vás. To je zahrada pro mne. Víte, tady všichni leží, odpočívají. Je taky zaměstnání. O, a jak výborné, pane. Víte, tady se člověk dozví pravdu. Aj, pojďme vás, dejte pokoj s pravdou. Pane, tady je ta pravda. Tady. Podívejte se na to, vidíte. Tamhle je křesťan. Tamhle žid. Tamhle tenhle ten člověk buddhismu.
Komunismus vyznával, víte, ano. Evangelík, katolík, všichni tady leží. A jak se spojili, co je bojí, smrt je bojí, víte. Tamhle další, ten byl v ODS, tamhle je ODA. Tamhle leží to demačka, jo. Tamhle je bolševik jako poleno, vidíte, tam leží. Tamhle leží další, no. No, demokrat. Vidíte, a prd, prd. A pak přicházím já, nestraník, s kladivem. No a co s tím? Co s tím skladivem hodláte zamýšlet? Milý zlatý, to, co mi nakradli, to já si teď vezmu. A jak si to vezmete? Takhle, víte. Párkrát ťuknu, vylítne a mám zlato. Myslíte, zlatý zub? Přesně tak. Ale musíš si vybírat, milý zlatý. Pojď, dej si ještě. No to si teda dám. Musíš se vybírat. Podívej se z těle těch pánů. To je všechno jenom takový falešný zlato. Oni šetřej. Nejvíc hubě zlata má chudý člověk. Tomu nerozumím. Protože to je ta jistota. Když nemá co do huby, tak se tam aspoň narve zlato. Víš, to jsou ty jistoty. V té hubě to zlato. Pak jednou zhebne. Víš, a já si to vezmu. My si to takhle předáváme. No, prach si, prach se obrátí, vidíš, pojď, pojď, tenhle ten bude mít určitě houbu plnou zlata, podívej se. To ale nemyslíte jako... Podívej, uděláme to takhle. Ty o mě víš, že mám kladivo, ty o mě víš tajemství, který jsem ti prozradil. Já se s tebou rozdělím. Já ti dám půl a sobě si dám také půl. Oba budeme mít dvě půlky, to znamená celek. Budeme se vzájemně potřebovat. Ty to na mě neřekneš a já ti za to něco dám, co říkáš? Čili půl na půl, že bysme šli teda, to znám už, jako halb un halb. Tak, no vidíš. Tak počkej, já si skočím ještě pro vás. Za chvilku jsem tady. Hlídej, kdyby někdo šel. Jo, tak houknu. Houkni. Mirko, Mirko, teď musíš vydržet, rozumíš? Dělej furt mrtvolu. Jo, ať se děje, co se děje, kdyby já nevím co. Jo, spolíhám na tebe, jinak jsme v maléru. Rozumíš, Mirko? On se vůbec nehýbe. Už jsem tady, tak, podrž mi pro vás. Já když dovolíte, já bych takhle držel tu hlavu. Tak, chyť mi hlavu. Otevřu pusu a mlaďte, jo, on tam určitě bude mít toho hodně, to já vím, protože on má šestku vlevo, pětku a trojku dole má určitě zlatou. Jak to víš? No, jak to vím, no, já jsem to dřív taky dělal. Ty jsi to taky dělal? No, otevří víc tu hubu. Máš pravdu. Ano. Ale zlato už jako kdyby tam... Lidičky, kde jsem? Já měl sít. Zdali příšerný věc. Mně se zdálo, že někdo má nade mnou kladivo. Někdo. A že mi chtějí něco provít s pusou. To byl tak příšerný sér. Přátelé, promiňte, ale... Já už jsem asi přebral. Stalo. Já vypil 3 placatky. Co se to stalo? Moje mysl se nevytrácí. Páťo, já měl přišel. Lidi ožívají. Sen. To se mi stalo poprvé v životě. Já se omlouvám, ale mě před měsícem skonala má drahá žena. Neboštíci ožívají. Každý den tady u hřbitova v jihorobečku se dává. Všechno na mě řeknou. Stále. Kolik stále zubů, mě. Kolik tlám já už vytlouchnu. Já se omlouvám. Kdo to byl? Co se to stalo? Já jsem padnul a nejednou vůbec o sobě nevím, co se to pro boha stalo. A když to zkazil, jste mohli mít zuby ty. A co se dělo? Tomče, to jsi mohl taky vydržet, ne? No co by se dělo? No nic by se nedělo, chtěli jsme se ti podívat a trošku ti spravit zuby. To byl zubař. Jste byli vy,
já no. Myslím, že to by zlý sen. No to je příšerné. To je hrůzné. No, opravdu, počkej. To jak hele, on se úplně z toho... Černější Rimbaudova poezie. On se z toho... On se z toho pomát. Jo, tak pojď teďko na ty kytky, dělej, trhej. Tak jdeme na to, počkej, já to vemu tady. Jde. A jde pořád jde do hlavy. Dobře, to není možný. Já jsem vdovec. Není možné, aby mrtvola ožila. Já jsem... Dějí se různé věci. Já vám to všecko vysvětlím. Mě před měsícem skonala má sladká žena Laura. Můžete se podívat tady vedle. Vedle je náhrobek. Já celé odpoledne, teď já vás tady vydávám po každé, pane hrobaři. No přece já tady tak sedávám. No. My si vyprávíme. My i teď si vyprávíme. Já jí nosím i jídlo kolikrát, protože ona to už moc nesní, ona to už teďka moc nebere, ale víte, tak třeba je odnesu něco, pak dojím doma já a my tak jsme v takovém úzkém mediálním kontaktu, rozumíte? Dejte si ještě, potřebujete to, jak na vás koukám. A najednou asi já se stal, že jsem nějak už tu přetáhl, najednou nastala tma. Já jsem trošku usnul a probudil jsem se před malou chvílí tady. To se ještě stalo za ten měsíc. Poprvé můžete se přesvědčit, tady je náhrobek. Poslyšte. Marie Laucká, zlatohlavová. Poslyšte, ještě se vás chci zeptat. Mně to pořád nejde do hlavy. Vy jste se probudil z hlubokého spánku. Já jsem asi omdlel a najednou mě probudí takový podivný sen s kladivem. A najednou jsem se probral a viděl jsem tady vás dva. Podivné. Podivné, ale pravdivé. Nechcete už jít spát? Pravdivé. Je zima. Ale podivné. My už také půjdeme, vy můj malý filozofe. Pravdivé. Tak. Ale to je takový ten lidový filozof. Máťo, daču, má po ně tady vyhrávat trochu, tak já se to smeká tady, jak pršelo. To tak pojď. Mezi tím, co jsi kecal, podívej se, co jsi nechal. No, to je nádhera. No, to je na tři vinárny. A řekni mi, proč jsme se domlouvali, prosím, že budeš asi dělat takovou zvukovou kulisu, že budeš houkat jako sejček. Proč jsi nehoukal? Protože to neumím. No tak co to říkáš, že to neumím? Co umíš teda? No co umím? Já umím udělat páva. No ten je na prd páv tady. No, ale akorát dopoledne, no. No dopoledne, no. No v noci mi to nejde, no. To nevadí. Pojď. Ty dáš mrtvou žábu, no to je svítá kuchařka. Vem si kytky. Kytky máme a můžeme vyrazit do první vinárny. To byl další díl nekonečného seriálu Tlučhořovi. Kdy bude další? Zase příště. Aha. Ta dvojice? Jo.